ráda bych poděkovala samozřejmě za pozvání na dnešní konferenci. Vím, že je tady taková skvělá atmosféra, všichni jste takový jako velmi pozorní, tak já doufám, že přes to poledne vám to ještě chvilku vydrží. Já jsem si připravila prezentaci, kde bych na začátku jenom krátce představila nadaci Proměny, protože třeba ne všichni nás znáte, takže krátce jenom představím vlastně, čím se zabýváme. A potom už se přiblížím k tomu hlavnímu tématu, a to jsou právě školní zahrady, jejichž máme obrovský potenciál, který bych vám tady ráda představila. Tak nadace Proměny byla založena v roce 2006 panem Komárkem a vlastně od té doby se zaměřujeme na město, na veřejný prostor ve městě. A naším cílem je teda obnova toho veřejného prostoru. A kdybychom to chtěli dělat nějak jednoduše, tak bychom samozřejmě mohli poskytnout grant a předat ho městu jako takový balíček a teď tady teda máte ty peníze a nějakým způsobem si zrealizujete tu Proměnu, jak byste to tady chtěli. Ale jednak to má velká úskalí a jednak si myslíme, že to prostě nefunguje, že ty peníze opravdu nestačí a vlastně je to jenom jedna z těch dílků, které jsou potřeba. Na začátku v nadaci jsme vlastně vytvořili program, který právě je zaměřený na ten veřejný prostor a skrze zkušenost v něm, kdy jsme se snažili právě zapojovat vlastně od úvodních příprav veřejnost, tak jsme čím dál víc zjišťovali právě skrze vlastní setkávání s lidmi, že to naše vykořenění od místa, kde žijeme, je opravdu velké. Takže bez toho, abychom ty naše myšlenky propojovaly i se s osvětou, se vzděláváním, tak těžko, že můžeme někam postoupit. Je to samozřejmě běh na velmi dlouhou trať, ale myslíme si, že prostě od toho je potřeba začít. Takže do všech vlastně těch projektů, my se zaměřujeme na městskou zeleň, na městské parky, tak se snažíme od úvodních příprav, kdy opravdu městu nedáme peníze a neřekneme, tak máte nějakou už projektovou dokumentaci, teď si to podle ní zrealizujte. Ale naopak na začátku se ptáme lidí, jaké jsou v tom území problémy, jak funguje, nefunguje. Získáváme vlastně od nich data, děláme analýzy. A teprve vlastně po zpracování tady těch analýz připravujeme zadání, organizujeme architektonickou soutěž a chceme, aby vlastně to celé bylo transparentní a ukazovat i městům příklady, jak se dá obnovovat veřejný prostor s veřejností. A skrze vlastně tyhle ty zkušenosti, které jsme nabírali v tom programu Parky od počátku, tak jsme právě dospěli k tomu, že to nestačí, že prostě to naše úsilí určitě v těch jednotlivých místech nějakým způsobem pomůže a snažili jsme se samozřejmě vždycky v tom daném místě se i skontaktovat se školami a zapojovat i je, ale připadalo nám, že je to hrozně málo. A proto jsme vlastně pokročili k tomu, že jsme vytvořili další program, který jsme tady nazvali Zahrada hrou, kde asi všichni vnímáte to propojení s Komenským, kdy na začátku teda taky všichni na nás hned jako a není to takový jako moc prvoplánový. My jsme říkali, ale proč, teď jako ke komu už jinému se tady proboha odkazovat než ke Komenskému. A vznikl teda program, který je zaměřený na rozvoj školních zahrad a zase i v tomto programu vlastně klademe důraz na to, že jednak poskytujeme nějakou finanční pomoc té škole, jednak vlastně pomáháme i s tou odbornou podporou, zajišťujeme ty odborníky a pomáháme s tím zapojením veřejnosti a postupně vlastně vypracováváme takovou metodiku, kterou zase poskytujeme právě i školám, rodičům, veřejnosti, kterou vlastně mohou využít v rámci realizace vlastních projektů. Proč jsme vlastně k tomu programu dospěli, což už jsem tak jako trochu nakousla, ale když jsme vlastně docházeli na ty jednotlivá místa v rámci těch měst, veřejných prostranství, tak jsme si uvědomovali, že děti jsou dneska opravdu velmi odtrženi od prostředí, ve kterém žijou. A že jestli chceme tohleto změnit, tak kam jinam jít, než právě na školy a skrze školy vlastně v nich utvářet ten vztah k místu, který velmi chybí. A když jsme se zaměřili na školy a přemýšleli jsme o nich, tak jsme si uvědomovali, že
Jedna věc je, že děti jsou odtrženi od místa, kde žijí. Zároveň jsme se dívali na to prostředí, ve kterém skutečně ta výuka probíhá. Že na jednu stranu my chceme po občanech, aby se zajímali o prostor, ve kterém žijí, ale když se podíváme na to, vlastně v jakém prostředí vyrůstají i děti, samozřejmě, že jsou i nejrůznější vlaštovky a situace se zlepšuje, školy se snaží, ale ty podmínky prostě na to nemají, ať už finanční, ať už nedostatek času, právě vlastně nefunkčnost té komunity, která by mohla být tahounem a pomoci jim upravit prostředí, ať už kolem školy nebo přímo ve škole. A druhá věc, vlastně, kterou jsme se zabývali, tak byla samotná výuka, kdy prostě tady jenom, když chci ilustrovat těmi obrázky, je tohle škola hrou, je to prostředí, které chceme, aby děti nějakým způsobem rozvíjelo. Další věc, která je takovým naším velkým tématem, a určitě tady vás všech, jsou technologie, což samozřejmě my proti ním nějak jako nebrojíme, naopak bereme to jako vývoj, který nejde zastavit a je to v podstatě nějaká přirozená věc, ke které lidstvo dospělo. Ale zamýšlíme se nad tím, že je potřeba myslet na určitou hranici. Když se podíváte dneska na zavádění třeba tabletů do výuky, tak někdy to opravdu hraničí se selským rozumem. Jako proč budeme děti vyučovat přírodopis na tabletu, když můžou vyjít ven na školní zahradu a můžou se tam letos naučit přímo venku. Takže to byly témata, která nás od počátku zajímaly a vlastně naštvaly natolik, že jsme chtěli vytvořit právě program, který bude zaměřený na školní zahrady. Určitě všichni asi, kdo jsme tady v sále, tak intuitivně cítíme, že naše dětství se radikálně vlastně mění nebo je jiné oproti dětství dnešních dětí. Když se všichni zavzpomínáte, tak myslím, že to dokážeme potvrdit všichni, ale my se snažíme i pátrat po nejrůznějších průzkumech a analýzách, které tohle to vlastně doloží, protože ne každý si to uvědomuje. V České republice bohužel těch průzkumů tolik není, ale když se podíváte třeba na průzkum v Británii, se tomu hodně věnují, třeba průzkum organizace Nature England, tak tam opravdu dokládají na základě podrobných průzkumů čas na volnou hru, třeba jakým způsobem se změnil. Dneska dětem veškerý volný čas organizujeme, takže oni v podstatě nemají čas na to, aby si skutečně hráli, aby vlastně skrze volnou hru se rozvíjeli přirozeným způsobem. Co je také zajímavé, že se vlastně zkrátila vzdálenost od domova, kde se děti pohybují. Když si vezmete naše babičky, dědečky, tak ty prostě bez dozoru odešli do lesa, odešli do vedlejší vesnice a v podstatě našli spoustu kilometrů bez dozoru a nikdo o ně neměl strach, neobávali se. A ta vzdálenost pohybu dětí byla o mnoho vyšší. Právě ty průzkumy třeba z té Británie dokládají, že až o 90% oproti dnešním generacím. Méně dětí si hraje v přírodě, tak to je asi bez debat, opravdu to ponížení je velké, ale je to právě způsobené i tím, že ta vlastně ten pohyb těch dětí od domova, že se mění, že rodiče mají vlastně velkou obavu nechat svoje dítě venku, že když si to promítnete ve svých hlavách, tak buď to jsou děti neustále pod dozorem, anebo jsou teda blízké okolí vlastně toho svého domova. Jaké jsou přínosy té volné hry a pobytu v přírodním prostředí, což právě třeba školní zahrada umožňuje, tak to asi vám tady většině znalým nemusím nějak zdůrazňovat. Ale byly to právě také argumenty, proč s nějakým takovým programem začít. Tyhle čtyři obrázky mají deklarovat v podstatě rozmanitost nebo určité přístupy ke školním zahradám. Teď je třeba velký trend těch v přírodě blízkých zahrad, což si myslím, že je skvělé a určitě pro děti to má velký pozitivní dopad na jejich vývoj. Ale my si myslíme, že to není jediná z cest, že to neznamená, že všechny školní zahrady v České republice musí být řešeny tímto stylem, že je spousta jiných přístupů a z čeho bychom právě měli třeba při jejich realizaci a proměně vycházet, tak je to konkrétní místo.
každé město, každá škola má jiné potřeby, každá škola má jiný školní vzdělávací program a právě ten prostor kolem školy je možné tomu uspůsobit. Je možné vlastně na základě přímo požadavků učitelů, požadavků dětí, jejich potřeb a přání vytvořit opravdu zahradu, která jim bude sloužit a bude vytvořená na míru. Takže tady vidíte od sportovně zaměřených jakkoliv, ale myslíme, že právě je důležité to utváření s těmi lidmi, tak aby oni měli vlastně přímý vliv na to, jak to prostředí potom funguje a aby si postupně úplně nejpřirozenější cestou vlastně vytvářeli s tím prostředím vztah a dokázali se podle toho k němu to potom také chovat. To byl vlastně také stěžejní bod v rámci toho programu, který zaměřujeme na veřejné prostory, že jsme si uvědomovali, že opravdu v České republice teď už třeba taky doba pokročila, ale v tom roce 2006-2007, tak jsme si uvědomovali, jak opravdu ten veřejný prostor neumíme využívat. Když přijedete do zahraničí a vidíte, jak se lidi užívají ten prostor, který mají prostě v centru města, ať už v zelení nebo i mimo něj, a přijedete na sever, prostě někam do Švédska, do Dánska a tam jsou lidi prostě během průběhu celého roku jsou venku, ať bez závislosti na počasí. Takže my si uvědomili, že to je právě to, co chceme, čemu chceme pomoci a co chceme vnést i tady do českého prostředí. Školní zahrady samozřejmě mohou být využívány v rámci výuky, ale my si myslíme, že mají obrovský potenciál právě pro tu místní komunitu, pro tu školu, pro lidi, kteří bydlí v okolí, že je to opravdu součást města nebo obce, vesnice, a že to prostředí se nemusí ve 2 hodiny odpoledne uzavřít a být to nějaké neprůstřelné místo, o které se nikdo nezajímá, ale že může začít žít. Tady všechno vidíte ukázky ze školních zahrad, tamhle vlevo nahoře vidíte nějaký odpolední provoz, kdy děti třeba zahradu využívají po vyučování, tak to je něco, co je asi takový jako snažší krok, i když to samozřejmě také vyžaduje nějaké úpravy provozu školy a podobně. Ale tady třeba i další ukázky, konala se svatba na zahradě, protože prostě po obnově se lidem v okolí tak líbila, že se tam chtěli uspořádat svou svatbu, velký koncert na jedné z zahrad, nebo sousedská slavnost. Prostě najednou ten prostor vlastně může ožívat a můžou si ho vychutnávat vlastně i jiní lidé, než přímo děti, učitelé a podobně. Naším cílem je teda propojovat všechny tyhle ty skupiny, vlastně propojovat zástupce měst přímo se školou, to znamená s učiteli, s řediteli škol, s rodiči a s dětmi a zároveň vlastně napojujeme také odborníky, aby skutečně i realizace třeba té úpravy školní zahrady probíhala vlastně s pomocí odborníků, kteří prostě rozumí zase tomu svému oboru. Každý z těch projektů tak členíme na takové 3 fáze. První je příprava a zpracování návrhu, pak jsou to stavební a vegetační úpravy a nakonec údržba a další rozvoj a využití té zahrady, což je také potom takový opomíjený krok. My vždycky říkáme, že tím koncem vlastně tou údržbou a těmi očekáváními by se mělo úplně na začátku začínat. A já bych ráda tyhle ty jednotlivé kroky tady popsala vlastně na jednom z projektů, který jsme podpořili, protože nám přijde, že úsilí, které ta škola tomu věnovala, nebo teda mateřská škola, tak je opravdu jedinečné. Já myslím, že stojí za to je ukazovat jako skvělý příklad. Je to teda zahrada mateřské školy v Českém Brodě. Ten projekt se realizoval v letech 2011 až 2013, když já vždycky říkám, že ten konec toho projektu v podstatě tak jako skoro neexistuje, protože to právě potom pokračuje dalšími úpravami a myslím, že zahrada je v podstatě nikdy nekončící projekt. Je to zahrada taková poměrně členitá, má asi 0,5 hektaru. My jsme tady vlastně škole poskytli grant jednak finanční, nefinanční, výše asi 2,3 miliony korun. Ty celkové náklady byly 2,5. My vždycky chceme, aby i město se
nějakým způsobem podílelo právě i finančně, aby zase tomu nepřistupovali, že někdo jim tady upravil pozemek a někdo se potom dál o něj postará, co s ním bude. A teď už tady tato cesta zaproměnou, tady vidíte, že to byla taková běžná zahrada u mateřské školy, kterých je v České republice tisíce. A vlastně, jak jsem říkala, úplně na začátku stály dvě maminky dětí z mateřské školy, které se právě rozhodly, že se zahradou chtějí něco udělat. Je to velmi odhodlané maminky a velmi aktivní a akční, takže vydrželi až do samotného konce. Je třeba říct, že určitě leckdo tady třeba z vás zná z vlastní zkušenosti, že ty projekty právě tím, že jsou řešeny tím komunitním způsobem společně s rodiči, s učiteli, ale i s zástupci místní veřejnosti, že jsou samozřejmě náročné. A tím, že to není projekt na jeden, dva měsíce, ale probíhá vlastně během několika let, tak to opravdu není snadné, ale myslím, že ten výsledek a hlavně ta proměna vlastně toho myšlení lidí, kterým si prochází v průběhu toho projektu, že za to stojí. Na začátku probíhaly diskuze, setkávání, kde jsme se vůbec bavili o tom, čeho vlastně ta škola chce tím projektem docílit, vlastně co je jejich cíl. Samozřejmě si tam vyříkávali paní učitelky, co by chtěli, co by ne, očekávání rodičů třeba byla větší. Myslím, že úplně na začátku tyhle ty diskuze jsou velmi nutné a velmi potřeba. A i když na začátku třeba maminky byly rozčarované, že na ty úvodní setkání přišlo málo lidí, tak se to postupem času samozřejmě v nejrůznějších fázích zlepšovalo, když už potom probíhaly i fyzické změny na zahradě, tak to je něco, k čemu už přece jenom lidé se připojí radši. A pak už vlastně probíhaly další diskuze i s panem architektem, který právě dostal to zadání od školy, se kterým jsme pomáhali. A pak už zase se debatovalo dál o těch představách, o prvotních návrzích. Tady vidíte, že architekt je architekt, krajinářský architekt a umělec, že tvořili přímo ve školce, tohle je jedna z místností ve škole a tvořili, mezi tím tam za nimi chodili učitelé. A byly to prostě taková živá setkání, kdy musím říct, že zase i ty místní lidé, vlastně ta místní komunita, paní učitelky s rodiči, že se skrze ty setkání vlastně poprvé víc poznávali. Že samozřejmě jsou zvyklí chodit na nějaké třídní zkoušky nebo když je nějaká slavnost, tak přijdou, ale vždycky nám říkají, že v průběhu tady těch projektů, obzvlášť teda při práci na zahradě, že to je ten nejlepší způsob, jak se poznat navzájem. Tady vždycky se smějou, že pana architekta Fischera vidět tady, on teda tehdy měl ještě kraťasy a vidět ho na třídní schůzce prostě s rodiči, že vždycky se tomu musím usmívat, že to takový úplně jiný prostředí, že on, že ho člověk vydává třeba jinde. V průběhu těch úvodních návrhů zase se zapojovaly samozřejmě i děti ve třídách, tohle je 4třídní mateřská škola. Takže tvořili představy svých vlastních zahrad, se kterými zase potom architekti pracovali. My se do těch projektů snažíme zapojovat také studenty vysokých škol, protože si myslíme, že velmi chybí propojení právě konkrétně teda u vysokých škol, propojení s praxí. Že sice dneska už třeba víc jsou zvyklí nebo jezdí i přes Erasmus na nejrůznější stáže, ale když s nimi mluvíte, tak oni sami říkají, pro nás to byla první příležitost, jak vůbec mluvit s klientem, že jsme jako mohli najednou ten svůj návrh představit a zjišťovat, jaké jsou zase, jaký je pohled toho klienta a vůbec i takové zadání, kdy mají zpracovávat něco pro úplně nejmenší děti, je pro ně vlastně velmi těžké. A bylo zajímavé, že třeba pro vysokou školu tohle nebylo dostatečně zajímavý projekt na to, aby ho studenti realizovali. Nakonec jsme je k tomu přemluvili a myslím, že studenti za tu zkušenost jsou rádi do dneška. Další fáze už jsou potom stavební a vegetační úpravy, kde zase, jak vidíte, se zapojují děti, rodiče, učitelé na nejrůznějších brigádách, setkání, které probíhají ať už v rámci výuky,
nebo v rámci denního režimu v mateřské škole, tak i mimo během víkendů. A musím říct, že rodiče opravdu se toho zhostili. Samozřejmě zase to bylo konzultované s architekty, takže ti vlastně vydefinovali, které práce je možné realizovat své pomocí a které práce zase by se zadávaly odborné firmě. Pak samozřejmě bylo nutné se to dohodnout předem zase s tou realizační firmou, protože ta celou realizaci samozřejmě zodpovídá, že tohle je potřeba všechno dořešit a zorganizovat, ale když ta dohoda možná je, tak opravdu neznám lepší způsob, jak vlastně děti v dětech právě rozvíjet třeba zrovna zručnost. Tahle fotka není úplně koukám vidět, ale jsou tam zástupci jedné firmy, kteří vlastně také přišli pomoci, jako dobrovolníci, bourali jednu ze zdí. Tady jenom pro pobavení, tady jsou třeba zástupci společnosti KKCG, prostě takový ty top manažeři a ředitelé, tak tady s lopatama bourali různější stará pískoviště a podobně a zapojovávali se. Tady zase jedna z brigády, třeba místní skauti, pomohli vlastně se sběrem takových prutů, které tam byly na zahradě potřeba pro takové malé plůtky pro děti. Tak zase během víkendů vlastně skauti místní pomáhali se sběrem. Tady už vidíte zase další dobrovolníky, kteří tvoří právě ty haťové plůtky. Další z brigád, kdy se opravovaly lavičky, které sice byly ve špatném stavu, ale další věc, vlastně, nebo způsob, jak dětem ukázat, že ne všechno, co funguje, se nemusí hned vyhazovat, ale že je možné to opravit. Hned prakticky vlastně si vyzkouší, jak to udělat. Tamhle ten chlapeček s těmi blondětnými vlasy, tak tam je úplně urputný. To, když budete mít čas, tak se podívejte na video, máme na YouTube kanále třeba zrovna tady z té brigády. A ten byl teda neobyčejně šikovný, jsem si říkala, že asi už na některé předchozí brigádě. A tady vidíte další průběh, vlastně výsadbu s dětmi. A zapojilo se do tohoto projektu konkrétně 141 dobrovolníků. Tady vidíte přehled těch prací, které vlastně mohli dělat přímo učitelé s dětmi a s rodiči. A jedna věc je teda, že to má samozřejmě i částečně nějaký ekonomický dopad, že i v rámci té stavby vlastně se ušetří. Ale ten hlavní cíl, který si myslíme, že je nejzásadnější, je to, že děti vlastně pocítí, že opravdu cítí, že mohou změnit něco ve svém okolí, že to jde, že se na tom podíleli od samého počátku a potom vidí, jak to roste, mohou se o to dál starat. Takže to je to, co chceme docílit, aby měli potom i dál vlastně snahu a ochotu se o své prostředí starat. Tady ještě pár snímků, jak ta zahrada vlastně vypadá po obnově. Vznikne tam nejrůznější zákoutí a jak jsem říkala, ta zahrada vlastně je proměnlivá, že cílem není, aby tam měli pár nějakých katalogových prolézaček, které jako chvíli si užijou, ale pak už je nebudou dál nijak rozvíjet. Tak tady je to taková opravdu iluze přírody na zahradě. Možnost realizace divadla venku. Tady je jenom pár podnětů, jaké všechny vlastně dopady to zapojování dětí může mít. A myslíme si, že právě to stmelování těch lidí, kteří si vlastně projdou tím projektem a ty první kontakty a postupné utváření té komunity, že je jeden vlastně z nejdůležitějších cílů. Už jsem přetáhla, za což se volím. Tak bych jenom nabídla podporu a pomoc, pokud se někdo rozhodnete pro takhle realizovaný projekt. Máme zpracovaný takový portál webový, který najdete pod odkazem proměnyproškoly.cz, kde najdete jednak, doufám, že zajímavou inspiraci z kvalitně řešených právě zahrad řešení komunitně, ale je tam i ta zmiňovaná metodika. Kromě toho máme i YouTube kanál, kde právě najdete zmiňovaná videa a mám tady i sebou pár materiálů právě takových metodických, kde najdete základní postup a rady, když se rozhodnete pro realizaci podobného projektu. Připravili jsme také nabídku takových vzdělávacích dílen, protože se mimo jiné snažíme o takové hlubší začlenění architektury a právě utváření vztahu k místu do výuky.
Takže tady zase, kdyby někdo z vás měl třeba zájem, tak nabízíme právě takové tvořivé vzdělávací dílny, které jsou zaměřené na seznamování dětí s tím, jak město vzniká, jakým způsobem ho mohou ovlivňovat základní seznamování s krajinářskou architekturou, mohou si navrhnout svůj vlastní školní zahradu. Takže kdybyste měli zájem, jsou tady k tomu letáčky a určitě se s vámi rádi uvidíme na některé z našich akcí. Děkuji moc krát. Thank you.